Já vás zdravím. Jdeme na rodinnou procházku. Trošku víc dětí, ale snad to dáte. Jsme kousek od Vranova, což je malá vesnička tady na začátku přehrady Hracholovský. Útok! No, kam to lítá? Ne! Jau! Nesmíš tak blízko? No. Tak teďka házím já. A zdrejte, zdrejte! Smradi. Potrefená husa se ozvala. Tak já jdu zpátky do auta. Dobrá cedule, tady musí děti zpomalit, aby neporazili někoho s autem. Jo, pozor, děti zpomalte, fakt. Drž se! Jako mít vlastní bunkr na vlastní zahradě. No, tak to zamknu. Ale tady z té střílny, vidíš hovno. A doslova. No, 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 to vlastně mám maskovanou střílnu, tak já se odpálí záchod. Jo, jo. Tak to jo. Tak to máš dobře vymyšlen. Tam vidět? Tam jsi, se schováváš. Jak chceš. Kde jsou ty? Kde? Někdo z nás tam sklouzne. A budu to já. Říkám, někdo z nás tam sklouzne a budu to já. Vždycky pěkně přijím přenos. Jako se tam vejdem, když je to pro tři lidi? Kdyby tam se nevejdu. Pozor. No. No, tak pojďte pryč. Pojďte pryč. Tady je bordel. Počkej. Bordel je tam chlív. Tak. A má hezký výhled z toho bunkra. Yep, we're going to
No, pěkně nám to kousá. Pěkný. Přesně. Kdyby tam byl Binec, tak se vraťte. Jo. Hrozný prasátka tady. Strašný prasátka tady. Hlavně se držte, ať nemusím skákat do vody. No já bych musel, to je velký prout, aby neuplavali. Já se taky vrdu. Jo, to je pěkný. Jo, fakt se houpe. Neupad. To je taký rozbaněn. Já jsem se tak... Bože, to jsem vůbec nečekal, ale vůbec. Orlí hnízda. Tam orly nelétají. Počká, stop. Ne. Můžeš. Dobrý. Jdeš, tři, dva, jedna, hop. Tři, dva, jedna, hop. Jej! Ty, pohoto. Yes. Už tam jdu. Thank you.
Počkej, kdo pomůže mě? Je. Ha, ha. Jako znova, jo? Či? Šarotko, Jasmíno, drž se. Počkej. Normálně tady to přistavené tady, tady je bro. Tam je taky bro, takže fakt je to se rozdělo. Tak pojďte, pomalu. Šup, nahoru. Běžte tam. Trošku terénu neuškodí, já to jistím ze spoda. Držím. Pojď. Mí ruku. Dobrý. Další. Práda a dolů, jo? Dobrý. Ruku. Ráda. Všichni jsou stateční. Včetně nás.